Vítejte, přátelé, u mého tesařského okénka. Já jsem Pepa, jsem tesař a dneska si povíme něco víc o ostřihu. Ostřih je vlastně spojení dvoukrokví hřebení krovu. Hřeben je vlastně vršek střechy. Takže máme čtyři základní druhy spojů, respektive tři, o tom čtvrtým budu povídat úplně na závěr. První ten spoj je spoj na stupej sraz. Tento spoj se používá většinou v kombinaci s vaznicí, ale ovšem viděl jsem i, že byl bez vaznice, ale musí v tom případě být tady řádně nějakou příložkou, kleštěnkou řádně sešroubován, prostě aby nedošlo takovýhle deformaci kvůli tomu jednoosové kroutě. Další spoj, který se teďka asi používá nejčastěji, je přeplátování. Jo, opět se může používat v kombinací s vrcholovou vaznicí nebo bez. Jo, je to vlastně, jak jsem spoj přeplátování, že to tady vyříznu to na plát. Jo, tady vlastně není už potřeba žádná fošinka navíc nahoře, spoj drží buď s tlučením, s hřebikováním, ale já spíš doporučuji vruty, anebo co dělám já, dávám svorník, stačí nějaká 12, 10 s velkoplošnou podložkou. Třetí a asi v poslední době nejméně používaný, i když podle mě je nejlepší, je načep a rozpor. Může se používat opět v kombinaci s vaznicí nebo bez. Tento spoj je staletími ověřený. Dělal se na historických, z dnešního pohledu na historických objektech. Jo, takže prostě je ověřený generacemi, že to je prostě dobrý spoj. Dneska se už tolik nepoužívá z toho důvodu, že je náročný na vyřezání. Jo, trvá to hrozně dlouho a prostě každý pospíchá, takže už se využívá málo kdy. Já ho využívám nejčastěji, když dělám moblovaný krov, protože tam si myslím, že to patří, že je to krásný. A ten kolíček, který se sem navrtává, protože stačí bohatě tam dát jenom kolíček dřevěný, tak tam krásně vyniká. Tento spoj, kromě nevýhody, že trvá dlouho, má už jenom samé výhody, je pevný, drží, nekroutí se. Ale, jak už jsem říkal, je hrozně náročný. Jo, vypadá to takhle zčep. No, takhle rozpor. Mám asi velkou sílu. Jo, a de facto ten se už skoro vůbec nepoužívá, protože je časově nejnáročnější. Ale z mýho pohledu je nejhezčí. Jo, abych nezapomněl. Slíbil jsem ještě ten čtvrtý spoj, takzvaný na prasáka. Ale ten vám ukážu až někdy příště, až budu mít dostatek materiálu, abych vám ukázal, jak to tak vypadá. Takže pokud vás zajímá, jak vypadá spoj na prasáka, dejte si odběr a určitě se dočkáte. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like. Pokud máte nějaký dotaz, dejte ho do komentáře, já vám odpovím. Takže to bude všechno dneska. Přeju hezký den. Ahoj a tesaření zdar.